Divadlo není muzeum ani ilustrace. Jeho největší devízou je živost. To, že burcuje emoce, že nutí přemýšlet. I proto by mělo divadlo reflektovat dobu. Do divadla jdu, abych se dozvěděl, jaký mají inscenátoři na hru názor. Proto mají tvůrci objevovat nové věci a nebát se projektovat své názory, se kterými jako divák mohu, anebo taky nemusím souhlasit. Když to tam není, je to pro mě mrtvé a hru jsem si mohl v klidu přečíst doma. Říká muž, který vtiskl scénickou a kostýmní podobu více než stovce inscenací v divadlech v Čechách i na Slovensku. Tím mužem je scénograf Marek Cpin, který přijal naše pozvání do vltavské vizitky. Jsem tomu moc ráda a srdečně vás vítám. Dobrý den. A srdečně samozřejmě vítáme a zdravíme i vás. Partnerem v dnešním poslechu vám vedle Marka Cpina bude také Markéta Kaňková. Marek Cpin se narodil na konci 70. let v Nitře, scénografii a tvorbu kostýmu ale vystudoval na brněnské JAMU. Už na škole se potkal s režisérem Janem Mikuláškem, který je jeho nejčastějším uměleckým partnerem. Pracovali spolu v Ostravě, v Brně, v posledních 10 letech pak společně formují poetiku Pražského divadla na Zábradlí. Jeho kostýmy v současných i starších hrách se vyznačují důslednou stylizací, je scénografem zásadního jevištního gesta, které z výpravy činí klíčový element. Často se o něm píše. Mohli jsme se o tom ostatně přesvědčit na řadě příkladů za výpravu k inscenacím Macbeth, Trapná muka či Zlatá 60. Z let 2010, 11 a 13 byl nominován na cenu Alfreda Radoka v kategorii scénografie roku. Cenu divadelní kritiky ve stejné kategorii posléze obdržel v roce 2014 za výpravu k inscenaci Požitkáři a také v roce 2019 za inscenaci Mícení. Stejnou cenu si pak letos odnesl za výpravu k Hazarskému slovníku, kterou s Janem Mikuláškem připravil v brněnské Huse na provázku. Jak vidí a cítí divadlo, jak pracuje s prostorem, světlem, barvou, tvarem a obecně jevištním znakem, můžeme vedle jeho domovského Zábradlí aktuálně vidět třeba ve Stavovském divadle v inscenaci Bakchantky anebo v Davidském vkusu nazvaném Kde je ta ryba. A aby toho nebylo málo, tak dnes večer s Janem Mikuláškem v premiéře na Zábradlí uvedete hru Vzkříšení. A mě zajímá, jak to mají scénografové. Mají i oni před premiérou trému? Cítí napětí, anebo to jsou emoce, které jsou vyhrazené jen hercům a režisérům? Napětí a trému cítím určitě. Vlastně musím říct, že už léta jsem svoji premiéru neviděl v reálu s Honzou Mikuláškem a v podstatě i s ostatními režiséry. Už se na premiéry nedíváme maximálně přes obrazovku někde v kuřárně nebo v maskérně. Takže nervozitu pocituji určitě. O to víc, čím víc scénických změn má na scéně bez problému proběhnout, tak tím ta samozřejmě nervozita stoupá. Takže vy to radši vidíte z kuřáckého salonku, než přímo? Přesně tak. Já vlastně jako poslední vždycky vidím veřejnou generálku, maximálně před premiéru, pokud se koná, ale jinak už bych to s nervama nevydržel. Vzkříšení je adaptací posledního románu Lva Nikolajeviče Tolstého. Je to příběh, který začíná v Moskvě v 19. století a končí kdysi v bezčasí, v nicotě. Je to látka, která zachycuje společenskou atmosféru carského Ruska. Zároveň je to ale velmi silná výpověď o jednom milostném příběhu. A mě zajímá, co jste si ve Vzkříšení našel vy, jaké témata, o čem je pro vás? Já myslím, že asi mě nejvíce dotýká téma člověka, který stojí na nějakém přelomu nebo zlomu ve svém životě. Týká se to asi i mého věku a je to ten věk okolo 40 let, kdy začínáte možná poprvé být opravdu jako dospělí a začínáte hodnotit svůj dosavadní život a trošku přemýšlíte nad tím, kterou cestou se vydáte dál nebo jakou cestou se dál vydáte. Myslím, že to tam Tolstý jako hodně popisuje a tady ten přerod člověka, který možná z nějaké člověka, který touží po nějakém společenském uznání, vlastně je pro ně hodně důležité názory okolí a podobně, se víc vrací sám k sobě a snaží se najít nějakou novou jako podstatu sám sebe. Takže řekl bych, že tohle se mě dotýká na tom románu jako nejvíc. Tak to je možná i hodně o vás, protože vy jste vlastně renomé i úspěchu ve své profesi dosáhl. Co byste tady vychtěl dál ve svém životě hledat, nacházet, kam se vyvíjet? Asi to, co každý, být jenom obyčejně šťastný.
Jak to udělat? Co je pro vás tím receptem naštěstí? Co nejvíce o to snažit, no, najít prostě nějaký vnitřní klid, snažit se udržovat především dobré vztahy se svým okolím, protože myslím si, že to je nejdůležitější v životě. A dělat vlastně práci nejlíp, jak umíte, ale aby vás hlavně bavila. Jsem moc zvědavá na vzkříšení. Doufám, že se brzy na zábradlí opět dostanu. Naposledy jste mě nadchli požitkáři, inscenací požitkáři. To byl pro mě velký zážitek a velmi jsem si tu inscenaci užila. Zpět ke vzkříšení. Odehrává se v 19. století, jak řečeno, velmi zřetelně ovšem ukazuje na současnost, konstatujete v textu k inscenaci. Co současného jste v něm objevili? Kromě toho možná, co už jste sám říkal. Ta inscenace nebo ten text se hodně zabývá skorumpovaností soudů, policie, vůbec nějakými vazbami vyšší nebo vládnoucí společnosti a podobně, takže jsme až jako překvapení na to, jak velmi aktuální ten text je, jaké máme zatím ohlasy z veřejné generálky a podobně, že nás překvapilo i vlastně třeba hodně mladší generace to absolutně vnímá jako nějakou konfrontaci se současným stavem, ať už v Rusku, ale vlastně i klidně u nás. Takže je to jenom důkaz toho, že ta společnost se za stolik nemění v průběhu let. Co vás nejvíce zvedá ze židle, co se týče současného politického nebo společenského života? Já, abych se zvedl ze židle, to... To už musí to být už něco. Musí. Ale jako určitě je to asi nějaká, řekl bych, necitlivost k druhým, no. Že vlastně taková ta přezíravost a lhostejnost trošku jako necitelnost jako vlastně do budoucnosti vůči, ať už je to jako samozřejmě příroda celkově jako společnost, že se nedíváme moc jako co bude po nás, není tady nějaký po nás potopa. Po nás potopa, no. Řekněte mi, co bylo to první, co jste ve své živé představě a imaginaci viděl, když jste přemýšlel o vzkříšení? Obraz, detail, barva, linie, co se vám tam objevilo jako úplně první? No, úplně první, tam je ve vzkříšení pro mě nejdůležitější prvek, že je to vlastně milostný příběh dvou lidí, kteří se vlastně neustále míjejí a mezi kterými stojí vlastně mříže, protože ta hlavní hrdinka je ve vězení a ten hrdina, který k ní má jako vztah a vlastně má vůči ní nějaký dluh, se jí snaží z toho vězení dostat. Takže ten hlavní pocit z toho byl, že máme vlastně dva oddělené světy, které jsou vysoce kontrastní, protože on je kníže, ona je prostitutka, takže určitě kontrast, takže sice prvoplánově, ale podle mě nejčistším jako vlastně vyjádření toho je černá a bílá, samozřejmě nějaká čistota a špína a nějaká nemožnost kontaktu. Takže máme v inscenaci dvě stěny, které mezi těmi aktéry stojí. Takže to je taková takový spinovský minimalismus a možná minimalismus, čistota stylu. Určitě a samozřejmě už terminus technicus Cpinova krabička. Ano, ano, k té se dostaneme, ano. Samozřejmě to nesmíme takže minout. Takže tentokrát tam máme v podstatě skoro dvě krabičky. Takže. Paráda. Dobrá výprava je taková, která doslova neilustruje text a především musí dokonale prolnout s režií, což je úkol jak pro scénografa, tak pro režiséra, říkáte. Režisérem v tomto případě je opět váš blízký spolupracovník Jan Mikulášek, se kterým spolupracujete už od brněnské JAMU. Jak dobře byste řekl, že ho znáte? Vidíte mu už po tolika letech do hlavy? Předjímáte už třeba jeho vizi, koncepci, pojetí? Víte už, s čím přijde? Jestli mu vidím do hlavy, to by asi, bych si úplně netroufl říct, to by musel tady Honza sedět a potvrdit to, ale jako známe se opravdu strašně dobře. Ta naše spolupráce už trvá tak dlouho a udělali jsme to spolu tolik, že ano, asi můžu říct, že dokážu odhadnout, kterým směrem se ty jeho režijní úvahy a vlastně režijní postupy budou ubírat. Takže
jako nemám blížšího spolupracovníka, jako v, co se divadla týče. Ale snažíme se pořád jako se nějak překvapovat. To se právě k tomu mířím, kdy vás naposledy překvapil, kdy vás úplně vyvedl z míry, že přišel s něčím úplně jiným, než co jste předpokládal. To asi takhle nedokážu říct. Mě spíš jako vždycky překvapí, že Honza dokáže v té režie nebo té režijní práce pracuje nějakým stylem. Mám pocit, že se ten text tak jako oťukává, že jako sbírá vlastně síly k takovému finálnímu vypětí. A to, co já teda velmi oceňuji a u málo koho jsem to zažil, že on dokáže v takové té cílové rovince, která trvá třeba 14 dní a vlastně hodně často se to pojí s tím, že právě přijde scéna, přijde kostýmy, začne se jako finalizovat hudba a podobně, herci už začnou hrát, už není to tolik ohledání, tak on je schopen celou tu práci vlastně zahodit, celá to obrátit, najít jako klíč, který dokonale, aby vytvořil jako dokonalý celek, aby se všechny ty složky prolnuly, tak v tomhle on je teda opravdu mistr a vlastně jako má neuvěřitelnou odvahu celou tu dvouměsíční práci vlastně jako rozbourat a začít jako v podstatě znovu nebo to celé obrátit, podívat se na tu věc jinak. Což to je jako, ale radost pro spolupracovníky. Je to radost a samozřejmě přináší to sebou určitý stres pro okolní složky, pro nás, pro všechny, ale vede to pro mě k tomu, že to divadlo je jako živé, že to není... Že nezůstaneme u nějakého polovičatého řešení, jenom protože už nemáme sílu na to něco změnit, i když víme, že by to změnu potřebovalo. Stejně jako vy miluju divadlo, mám ve velké úctě autory a mám taky ve velké úctě a oblibě herce, protože bez nich by divadlo nebylo. Do jaké míry je důležité pro scénografa, aby znal opravdu dobře a do hloubky herce, jejich projev, nějakou škálu, jejich možných výrazů, jejich slabé a silné stránky? Je to, jak jsem říkal, že celý svět náš, myslím si, že je o vztazích, tak ať už jsou to vztahy pracovní nebo jako lidské, a u divadla většinou dochází k velmi silnému propojení těch osobních a lidských, tak je to velká výhoda. Prostě čím déle se lidé znají, tak tím lépe znají svoje přednosti, ale i slabiny. Méně se před sebou stydí, méně se bojí, mají k sobě důvěru, což důvěra je taky teda jeden z velmi důležitých prvků u divadla, protože se všichni odevzdáváme do rukou těch druhých, navzájem se potřebujeme podpořit. A já musím říct, že mám teda velké štěstí, že v posledních letech se potkávám jako se samými lidmi, kteří jsou velmi otevření, a ta spolupráce s nimi je strašně příjemná a nekomplikovaná, nebo všichni se spíš zabýváme tou podstatou a tématem než sami sebou. Hmm. Takže já jsem teda, musím říct, prožívám velmi šťastné období, co se týče spolupráce s herci. Já u těch herců s dovolením ještě zůstanu. U hereček se mi líbí křehkost a nedostupnost, něha i chlad. Takže Audrey Hepburn, Isabel Huppert, Kate Blanchett. U herců zase neproniknutelnost a smutný pohled. Tedy Colin Firth, Daniel Otej či Gary Oldman. Kdo z českých herců to má? Z českých herců? A hereček. Tak to bychom tady seděli dlouho, ale... Tak možná šáhněte do souboru na zábradlí. Tak myslím si, že velkou křehkost v sobě má Jana Plotková, Bára Bočková, Káťa Císařová, ta je zase mnohem živelnější, ale i zatím se může skrývat křehkost. V podstatě já bych řekl, že na zábradlí máme jako celou plejádu, jako typu, které můžu propojit. Pro mě třeba Majda Sidonová je česká Meryl Streep. A z herců, co jsem to tam říkal? Z herců jste říkal Colin Firth, Daniel Otej a Gary Oldman. Tak určitě takový jako velmi smutný pohled má Jakub Žáček.
To máte pravdu. Měl ho i v požitkářích tedy, je to tak. Mimo jiné. Dobrá, Marek Cpin, velmi příjemný host vltavské vizitky, muž, který formuje českou scénografii minimálně posledních 20 let, vybírá pro nás hudbu, ale jak jsem se dozvěděla, s hudbou má trošku problém. Hudbu skoro téměř neposlouchá a miluje ticho. Proč máte rád ticho? Co v něm nacházíte? Já myslím, že to je hodně způsobeno tím, že moje povaha není vlastně prostě úplně určená k tomu, aby se stýkala s mnoha lidmi. To jsem si nevybral úplně dobré řemeslo. Takže já potom, když vlastně přijdu jako z divadla nebo z natáčení nebo z čehokoliv, tak já už nejsem moc schopen jako vnímat další podněty a to ticho potřebuju vlastně k nějakému, nějaké duševní očistě. Tak a přesto, že máme rádi ticho, teď dáme prostor muzice. Hrát a zpívat bude zpěvačka LP, skladba, která bude znít, nese název Lost on You. Jestli k lidem necítíš lásku, tak zůstaň doma. To je motto nové inscenace Pražského divadla Na zábradlí. Inscenace Vzkříšení, jež je adaptací posledního románu Lva Nikolajeviče Tolstého. Výpravy k ní se tradičně ujal Marek Cpin, kmenový scénograf této scény, který poetiku zábradlí utváří už více než 10 let. Právě tento muž přijal pozvání do vltavské vizitky a já myslím, že jak vyplynulo z již řečeného, tak tento člověk má lidi rád. Předpokládám, že má i moc rád své kolegy ze zábradlí, tedy Jana Mikuláška, Petra Štědroně či Doru Štědroňovou. Ostatně společně s nimi vytvořil celou řadu výprav. Myslím, že jen Na zábradlí to je více jak desítka. Připomenu třeba Bergmanem inspirované persony, Bernhardovo mícení, anebo třeba autorské Hamlety. A mě by zajímalo, jestli mezi tou plejádou scénických realizací je některá, která vám obzvlášť přirostla k srdci. Zamiloval jste si ji, ať už z jakéhokoliv důvodu? Já myslím, že pro mě jako hodně zásadní byla scenografie právě k inscenaci Požitkáři, protože byla to vlastně první inscenace, ve které jsme pracovali pouze s tématem, neměli jsme pevně daný text. To téma bylo smrt. A pro mě to byla vlastně taková první zkušenost s tím, že vytvářím scénografii k něčemu, co teprve vznikne. Já jsem věděl opravdu jenom o tom, že ta inscenace bude na téma smrt a musel jsem už vytvořit scénu, takže pro mě to byl největší krok do neznáma. A mám tu scénu rád jak vizuálně, bylo to jako pro mě takové jako popasování se i s tím malým prostorem. Trošku jsme navázali v tom na tu Léblovskou tradici, kdy on taky hodně pracoval s výraznou vizualitou a nebál se na tom malinkém jevišti toho, tam toho dát hodně. Takže a já jsem teda byl velkým obdivovatelem inscenací Petra Lébla a vždycky jsem snil o tom, že jednou Na zábradlí budu, nebo já jsem si to ani nedokázal představit, ale tak jsem si to trošku vysníval, že by se mi tam líbilo pracovat, takže pro mě tohle byla taková jako zásadní a do dneška asi je zásadní inscenace a scénografie. Už tady dnes několikrát padla Cpinovská krabička. Já možná jen pro posluchače trošku upřesním, že krabička je princip, který se uplatňuje v divadlech kukátkového typu, což je v Evropě nejrozšířenější forma členění divadelního prostoru na jeviště a hlediště. Teď už otvíráte ústa, chcete mě opravit. No, se uplatňuje, já ji uplatňuji. Ano, dobře, tak pojďme přímo k vám. Jaký uplatňuje Marek Cpin, jak o ní přemýšlí a možná jak o ní přemýšlel vlastně v průběhu celé nějaké své scénické práce. Jak se to pojetí vyvíjelo? Dá se to nějak charakterizovat? No, určitě to se u mě souvisí s tím, že pro mě vždycky divadlo, nebo od té doby, co jsem začal chodit do divadla, tak byl to vlastně nějaký trošku jako přenos nebo do jiného světa. Jako vždycky to na mě působilo jako zázrak v momentě, kdy se otevřela opona a zatím jsem viděl nějaký jako nový svět. A proto vlastně jsem automaticky začal pracovat s tím, nebo chtěl jsem pracovat s tím, že ten divák je opravdu jako překvapen a nedívá se do černého prostoru nebo do nějakého náznakového prostoru, ale vytvoříme mu tam prostě své vesmír. A krabička je prostě pro mě asi něco, právě tím, jak jsem introvert, tak já si potřebuji vytvořit prostor, ve kterém se cítím bezpečně a tím pádem já potom i
přijde mi, že pro režiséra, pro herce, i oni se začnou cítit bezpečně a už si můžeme v té krabičce začít hrát a vlastně si vytvoříme takový jako bezpečný prostor proti okolnímu světu, kde si můžeme už dovolit být odvážní v jiných věcech. Hmm. Takže teď, jak vás tak poslouchám, divadlo je pro vás svého druhu útočiště. Ano, ano, což si myslím, že je pro spoustu divadelníků, ale... únik, takový malý únik ze světa. Přesně tak. Když mluvíme o té spinovské krabičce, tak jsem se dočetla, že důležitá v tomto ohledu prý pro vás byla scéna k inscenaci Trapná muka, kterou jste s Mikuláškem dělali v divadle Husa na provázku. Proč byla důležitá? Nebo vnímáte to vy tak, nebo to jsou jen prameny, které hovoří svým vlastním jazykem a jsou odtrženy od reality? Jako důležitá... byla to pro mě jako jedna z taky nejkrásnějších prací, protože musím říct, že divadlo Husa na provázku je pro mě hned po Zábradlí moje nejoblíbenější scéna. A tady se vlastně, tady jsme se dovolili i díky odvaze herců, i díky odvaze techniky a vlastně celého zázemí divadla udělat těch krabiček několik na sobě. Takže to bylo takové zmnožení mojí scénografie, protože ta scéna vypadala jako velká krabička, ve kterých je ve třech patrech další krabičky. Herci byli jako velmi odvážní, prolézali po různých žebřících, aby se do těch krabiček dostávali. A je to vlastně takový jako samozřejmě psychologický spíš jako prostor jako nějaké lidské duše nebo vůbec lidské hlavy. Takže pro mě to byla jako jedna ze zásadních scénografií, dalších zásadních scenografií, protože zde opravdu došlo podle mě ke skvělému propojení právě té herecké akce v kombinaci s režií a s tou scénografií. Já se vám tady přiznám, že vás sleduji vlastně skoro už těch 20 let. Já jsem jako studentka divadelní vědy jezdila povinně na festival Ostravár a jedny z prvních ročníků byly právě v době, kdy vy jste tam velmi silně s Janem Mikuláškem působili. Pamatuji si Puškinovu nebo inscenaci Puškinova Evžena Oněgina, orwellovskou adaptaci 1984, taky vaši a Ibsenovu Divokou kachnu. A přijde mi, že váš rukopis, jak tedy Janův, tak váš, byl v té době jiný, že šlo ještě o nějaké jakoby zárodky něčeho, co se teprve později vlastně v plné formě a v plné intenzitě projevilo. Jak vy třeba vzpomínáte na ty začátky? Jaké jsou pro vás? Určitě, já myslím, že samozřejmě všichni se vyvíjíme a myslím si, že na začátku naší práce my jsme především hodně, možná to i v souvisí s tím, co nás obklopovalo, ale my jsme především hledali v těch textech jako tu čistou ryzí divadelnost. Hodně jsme pracovali se stylizací, se stylizovaným pohybem, se stylizovanými kostýmy, líčení. Prostě chtěli jsme se trošku odpoutat od takové, hlavně od toho jako realismu a snažit se vytvořit jako víc divadelní obraz. A myslím si, že tahle cesta, jako já na ní vzpomínám velmi rád, ale samozřejmě i naším, jako tím naším vývojem a vlastně tím, jak se jako vůbec mění svět, jsme začali víc jako pracovat právě s neřekl bych s realismem, ale vlastně s nějakou přirozeností. Víc jsme, myslím si, že víc pracujeme i jako s psychologií, s nějakou syrovostí možná, opravdovostí. To divadlo už prostě pro nás je vlastně trošku víc jako i o dialogu s tím divákem. Možná jsme předtím víc vytvářeli jako obrazy, i když Honza je pořád jako obrazivý režisér, ale myslím si, že i to současné divadlo jako chce být víc komunikativní s tím divákem. Ta iluzivnost, bych řekl, že se už jako se ztrácí. Já si teda myslím, že do toho i trošku zasáhla vlastně ta covidová epidemie, že diváci teďka přece jenom i touží jako po určitém kontaktu, že chodíme do divadla prostě proto, aby jsme se potkávali jak spolu, tak ale i vlastně s těmi herci a navázali nějaký jako kontakt, takže takové ty stylizované, poetické, jako velmi výpravné obrazy a obrazové divadlo
Možná se to zase někdy vrátí, ale myslím si, že teď je čas trošku na jinou poetiku. Když jste zmínil dobu covidovou, to jistě bylo pro divadelníky velmi složité období. Jak jste ho prožíval vy? Já jsem v jednom rozhovoru četla, že to bylo snad vůbec poprvé, kdy jste cítil opravdu strach z budoucnosti. Čeho jste se bál? Právě té budoucnosti. Co se vlastně jako stane, protože nikdo jsme se vůbec jsme se nedokázali představit, jestli vůbec někdy lidi třeba do divadla vrátí, nebo jako, co to přinese, jestli se bude hrát, nebo my jsme měli dokonce naše inscenace Stát jsem já ve Stavovském divadle měla mít premiéru 12. března, kdy došlo k tomu prvnímu velkému lockdownu, takže my jsme tu inscenaci odehráli asi pro 30 lidí ještě na poslední chvíli. Bylo to jako strašně jako silné, protože ta inscenace ještě pojednává o jako postapokalyptickém stavu světa nebo Evropy. Takže my jsme opravdu jako nevěděli, co bude, jako jestli se vůbec někdy vrátí ta doba, jestli se lidi nebudou bát chodit do divadla, jestli budou peníze na divadlo. A naštěstí teda musím zaklepat, že všechno jde dál a všechno se vrací jako ne k normálu, ale nemám pocit, že by lidi zanevřeli nebo začali divadlo odsouvat na vedlejší kolej. Aspoň podle návštěvnosti, co vidím na zábradlí nebo v jiných divadlech. Takže zaplať pánbu. Říká scénograf a kostýmní výtvarník Marek Cpin, který pro nás teď vybírá další skladbu. Ibrahim Malouf a Monika Bellucci, skladba Parol Parol. Je k ní nějaký komentář? Proč jste sál právě po téhle? máte rád Francii? Francii mám určitě rád a tady tohle, já mám rád tady ty cover verze k různých jako hitů, myslím, že tuhle píseň už zpívala Dalida s Alanem Delonem a tak se mi líbí vždycky, když to někdo znovu nakopne a podívá se na to jinak. Nejvyšší hora je pro mě vždy nová inscenace. Bojím se, jestli se dostanu až na vrchol, někdy se to taky nepovede a zůstaneme v jednom ze základních táborů. Ale když to vyjde, ta euforie ze zážitku je pro mě naprosto nenapodobitelná. Říká scénický a kostýmní výtvarník Marek Cpin, muž, který vytvořil více než 100 scénických výprav v nejrůznějších českých i slovenských divadlech. V posledních 10 letech je silně spojen se svou domovskou scénou, tedy s Pražským divadlem Na zábradlí. A mě by zajímalo, kdy se vám naposledy stalo, že jste zůstali v základním táboře. To vám samozřejmě neřeknu. To mě mrzí. To už je tak dávno, že Dobře. Už si to ani nepamatuju. Dobře. Kdy jste objevil svět divadla? Vzpomenete se na svůj vůbec první divadelní zážitek? Jako, já nevím, jestli to byl první divadelní zážitek, ale musím říct, že jeden ze silných divadelních zážitků bylo, když jsem v Brně, jsme byli na nějakém školním představení a herec přestal hrát a seřval nás všechny, protože jsme samozřejmě hlučeli. A musím říct, že to ve mně nějak jako hodně silně, že to mi hodně silně utkvělo vlastně v momentě, kdy ten herec v nějakém prožitku najednou se otočí do publika a začne nadávat. To se neděje příliš často. Myslím, že jsem tam od té doby nezažil. Teda. Ale asi tahle to vyskočení z té role jako na mě zapůsobilo víc než ta role. Ale jinak já nemůžu říct, že bych jako třeba jako dítě nebo byl nějak divadlem úplně jako okouzlen, možná to byl i víc film. A takže to divadlo jsem spíš objevil až potom na střední škole. Hodně často jsme v Brně chodili do Hadivadla. To bylo jako taková tam se mi líbilo právě, že byl to ten black box, takové jako malé komorní divadlo a přitom bych řekl, že bylo velmi imaginativní a působilo to na mě, jako, že se dá pracovat jako s minimum prostředků a pak myslím, že opravdu ten druhý jako velký zážitek byly ty léblovské inscenace Na zábradlí. Mm. Litoval jste někdy toho svého rozhodnutí pro divadlo, možná i vzhledem k té introvertnosti, která už tady dnes také zazněla? Jako litoval
jsou momenty, kdy samozřejmě si říkám, máme já tohle zapotřebí, ale teď už vím, že mám. Teď už jsem se srovnal s tím, že to někdy bolí. Ale musím zase říct, že jsem i teď jako ve fázi, kdy mě to divadlo strašně baví a zažívám opravdu jako samé hezké práce. Ten stres opravdu vyplývá jenom z toho, aby se nám povedlo udělat to nejlepší, co jako můžeme, ale jinak je to strašně příjemná práce a vlastně já si vlastně celý život hraju. Takže i tohle je důležité, aby si člověk jako opakoval, že má vlastně tady to velké štěstí, že mu někdo dává prostředky k tomu, aby si hrál. Vy jste si hrál už na Brněnské JAMU. Tehdy ateliér scenografie vedl docent Miroslav Melena, který myslím byl původním povoláním architekt. Jak vás vedl, čemu vás učil, jak on se na věci díval? On byl architekt, což byla jako jedna z, jako ze skvělých vlastně věcí jako pro pedagoga scenografie, ale zároveň on byl jako hlavním scenografem a vlastně spoluzakladatelem Studia Y, což bylo vlastně taky jako studiové divadlo, které pracovalo s imaginací, prostě nebylo realistické, pracovalo se symboly a vlastně v něm se právě jako snoubila ta totální praktičnost, smysl pro realitu, která vystávala z té architektury. Hodně nás učili jako konstrukce vlastně a jak ty věci mají fungovat, aby vlastně to nějakým způsobem stálo nohama na zemi, ale na druhou stranu nás jako vedlo k tomu, že se nemáme vůbec jako zabývat nějakou realitou toho prostředí, ať opravdu jako popustíme úzdu fantazii, takže on nám dal vlastně v něčem jako nějaký skvělý jako základní kameny, nějaký mantinely a do toho nás jako vedl k práci právě se symboly, s předměty, dávat jim nový význam, nový jako podoby, nový, posunovat je. Takže já jsem jako velmi vděčný za jeho pedagogické vedení. Byli i jiní pedagogové na JAMU, kteří třeba pro vás byli podstatní, možná i z jiných oborů. Já nevím, do jaké míry třeba studenti scénografie se potkávají i třeba z řemesly a světy režie nebo herectví. Já musím říct, že v tomhle že to spíš prostě přinesla až potom ta další praxe, že je to možná i trošku jako škoda. Myslím si, že studenti by měli být zapojováni víc už do té práce v průběhu studia, ať už formou nějakých asistencí, nebo prostě bylo by skvělé, kdyby ti pedagogové je právě brali sebou i do divadel, aby viděli, jak vlastně vůbec celý ten provoz funguje, protože pak prostě, když přijdete jako vyplašený, jako nováček do divadla, tak myslím si, že by se ta cesta dala urychlit a že ta praxe, protože přece jenom ta naše práce je řemeslo a musíme zvládat jako nějaký jako technikálie a je to něco, co se jako jsou určité věci, které se musíte naučit. Takže by bylo skvělé, kdyby jsme do té praxe už padli víc v průběhu toho studia. Mm-hmm. Teď, když vás poslouchám, tak vás úplně vidím nejdřív teda, jak skicujete nebo kreslíte něco u stolu v nějakém takovém introvertním setu. Pak asi přijde nějaká fáze, že jo, komunikujete ty nápady, začnou se vyrábět, že jo, rekvizity, scéna, kostýmy, chodíte do dílen, pak chodíte na zkoušky. Je to vlastně velmi takový barvitý i procesuálně proces. Je fáze, kterou vy opravdu máte rád a kterou ne? Zase musím říct, že já jsem vždycky miloval tu fázi toho potkávání se s režisérem, kdy se o té věci bavíme, jsme takový nejsvobodnější, vymýšlíme i třeba věci, které víme, že asi nepůjdou zrealizovat, ať už kvůli rozpočtu nebo kvůli fyzikálním zákonům a podobně, ale musím říct, že v poslední době se teda velmi užívám i ty návštěvy dílen, kdy se tam potkáváte s těmi řemeslníky, kteří dokážou i ten váš jako nápad nebo návrh jako ještě posunout. A zase musím říct, že mám jako velký štěstí, že se mi podařilo spolupracovat právě třeba s Národním divadlem, kdy jako v dílnách Národního divadla jsou jako opravdu mistři svého oboru
a jako vlastně to radost s těmi lidmi jako komunikovat a potom nastává jenom taková mírná forma stresu a to je, ta se nazývá technická zkouška v divadle, kdy vlastně poprvé se ta scéna postaví. Něco podobného vzniká i na kostýmové zkoušce a přece jenom jako vzniká tam napětí, jestli to bude fungovat tak, jak si to člověk vymyslel, kde se stala nějaká chyba, jestli to bude jako dobře korespondovat s tím textem. Pořád přece jenom jsou to do jisté míry jako nápady v hlavě, které se převádí potom do té reality. Takže tam určitý stres vzniká a tam bych mohl říct, že tohle bych si odpustil na té práci, kdyby to šlo, ale ono to nejde. Ale ono to nejde, no. Když jsem o vás v uplynulých dnech přemýšlela, tak jsem si říkala, že jako scénograf působící v českém prostředí navazujete na opravdu silnou scénografickou tradici. Bedřich Ferstein, František Tréstr, Ladislav Vychodil, Josef Svoboda, to jsou jen někteří, řekla bych, opravdu z velkých osobností, troufnu si říct i světové scénografie 20. století. Cítíte se být vy napojen na nějaký proud vlastně té tradice nebo něco z té historie, co pro vás bylo třeba i jako studenta, nebo když jste vlastně se formoval důležité? Určitě ano, a zrovna to byl ten František Tréstr, protože on byl pedagogem docenta Meleny, který u něho, to byl, on docela byl jeden z jeho, myslím, jeho posledních žáků, takže my jsme dokonce v rámci studia vyráběli znovu makety některých inscenací nebo scenografií Františka Tréstra pro Národní divadlo. A vlastně i na jeho jako příkladu já jsem se učil vnímat vlastně ten divadelní prostor jako opravdu jako nějaký jako spíš psychologicko-symbolický prostor, než nějakou ilustraci prostředí. A Tréstr právě byl i mistr v tom, nebo vlastně on to byl jeden z prvních, kteří to vlastně v tom Českém divadle zavedli, že s tím prostorem začal pracovat opravdu jako dramaticky. Takže k tomu my jsme začali být vedení i tím docentem Melenou, takže já jsem Tréstrovec. Řekla bych, že možná trošku zase jiný přístup, jiné principy, jiné inspirace přivedl nebo přinesl do řemesla a umění scénografie Josef Svoboda, který bývá označován za člověka, který byl velmi jaksi průrazný a avantgardní v užívání a implementování nových technologií. Jak vy to máte vůbec se vztahem k technologiím a nějakým novým postupům? Úplně hrozně. Já se v technologii bojím. Já jsem strašně netechnický člověk. Já neumím ani zapnout kabel k televizi a... Mě překvapujete. Absolutně. Fakt jsem v tomhle srabík a pro mě vlastně pořád jako tuška a papír je nejlepší jako nejlepší výrazový médium. Prostředek. No. Když jsem včera detailně projížděla váš web, kde máte tady vlastně takové portfolio, řekla bych téměř všech svých scénických realizací, nebo je to výběr vlastně, že? Asi. No, protože nejsem jako... Ano, nejste ani plnič webu. Přesně tak. Nicméně, mířím k tomu, že jsem objevila jednu z inscenací, kterou, myslím, jste dělal s jiným svým takovým kmenovým režisérem Martinem Františákem. Henrik Ibsen a Paní z moře, realizovali jste ji pro Národní divadlo Brno. A to je tedy inscenace, která mi přišla taková i jakoby jednak z hlediska členění toho scénického prostoru, ale i implementování nějakých technologií, projekcí, taková vlastně jedna z těch komplikovanějších. Je to správný dojem, nebo jsem mimo? Je to tak. Dokonce jsme měli výřivku na jevišti, což vždycky nás učili, že teda voda na jevišti je sebevražda scenografa. Ale byla to sebevražda? Ne, dopadlo to dobře. Ale ano, tohle byla taková z těch technologicky náročnějších scenografií. No. Co by pro vás dnes ve scenografii představovalo experiment? Něco opravdu pole... Experiment, no... Nebo toužíte třeba ještě po nějakém experimentování vůbec? Tak určitě tak experiment je životadárný. Možná by mě to jako lákalo pracovat
Na velkém jevišti jako zkusil bych si to někdy jako s prázdným prostorem a pracovat s nějakými objekty nebo třeba jenom se sněhem, s dýmem, s vodou, s ohněm, jako, což jsou věci, které já jsem si jako nikdy spíš neskusil, takže by mě to jako lákalo, ale ono by to znamenalo trošku jiný způsob jako zkoušení, protože i my bychom se to jako museli nějak naučit a vlastně mít ten prostor Národního divadla k tomu si to vyzkoušet nebo nějakého velkého divadla, což prostě v těch provozech není možné, takže... Zase, pánové, pozor, aby nám Národní divadlo opět neschořilo. No, tak se postaví nové. No. Dobře. Řekněte mi jednu věc. Teď, myslím, před pár dny skončilo Pražské kvadrienále, což je také významná událost ve světě nejen české, ale světové scenografie. Byl jste se podívat? Nebyl. Nestihl. Já teda myslím, že ještě probíhá. Teda. Aha, nebo možná se... teď před pár dny mi přišla tisková zpráva, že už je asi fakt, tak... vše u konce, ale nevím, tady možná se mýlím. Tak jsem to prošvihl. No. Nevadí, to samozřejmě žádné body vám neubírá. Řekněte mi, sledujete zahraniční kontext? Vyjíždíte třeba za divadlem do zahraničí? Musím říct, že nevyjíždím, nemám na to čas. Něco sleduji v rámci toho, že můj kamarád a ředitel divadla Petr Štědron je zároveň ředitelem Pražského divadelního festivalu německého jazyka, takže já chodím na některé německé inscenace, když přijedou na tento festival a to je tak asi můj jako nejbližší kontakt se zahraničním divadlem. Jak intenzivní a silný kontakt máte momentálně s kinematografií? No, momentálně takový, že mám i pracovní kontakt s kinematografií, mám teď roztočený film Zbormistr, který se ještě bude točit do listopadu, takže předpokládám, že premiéru bude mít příští rok v režii Ondřeje Provazníka. Měl bych točit vánoční pohádku Štědrovečerní příští rok a k filmu tak občas jako přičichávám. Je to trošku jiná disciplína. To se právě chci zeptat. V čem je to jiné, když třeba tvoříte kostým pro film v porovnání s jevištním? Záleží na to, jaký film to je. Já musím říct, že se moc těším na tu Štědrovečerní pohádku, protože jednu pohádku už mám za sebou. Hodinářův učeň. A u filmu je samozřejmě problém v tom, že nebo problém je to tady jiná disciplína, že mnohem víc je důležité dodržet nějakou uvěřitelnost nebo opravdovost jak v kostýmech, tak v té výpravě, pokud se jedná o film, který pracuje s realitou nebo se současností. A nebo v momentě, kdy děláte historický film, tak musíte opravdu nastudovat dopodrobna prostě historické reálie, abyste neudělali nějakou chybu. Což jako u divadla není tolik potřeba, pracuje se tam s větší stylizací a proto mi strašně vyhovují i ty pohádky, kde se nemusíte tak jako zabývat tou realitou a můžete si vytvořit svůj vlastní svět. Mm-hmm. Takže ty pohádky mě baví velmi. Zatím u nás jako se tolik, samozřejmě jsou filmy, které pracují se stylizací, u nás se jich netočí tolik, takže já se k tomu filmu ani jako tolik, tak často nedostávám. Jak divadlo. Mm-hmm. No. Když jste zmínil ty pohádky, na jakých pohádkách jste vyrůstal vy? Co vám četla maminka před spaním? No, já jsem vyrůstal na Kráse nesmírné. Ano, já taky. Dokonce jsme se pak, myslím, v rodině jako porvali, trošku pohádali o tu knížku, kdo si ji vezme. Taky máte takovou tu otrhanou červenou. Červenou samozřejmě, ano, s tím koněm. S tím koněm a s tím bohatýrem. A uzmula mý teta, myslím. Jste to nevyboxoval? Nevyboxoval. A pak jsem hodně vyrůstal na slovenských pohádkách s ilustracemi Albína Brunovského. Mm-hmm. Ty mě taky teda hodně zasáhly. A pak jsem i vyrůstal na pohádkách slovenských, které ilustroval můj prastrýc Štefan Spin, což byl známý slovenský ilustrátor dětských knih. Uh-huh. Zmiňujete svého strýce, co dělali vaši rodiče? Dělal někdo ještě kumšt? Ne. Zpět k pohádkám. Zmínil jste Krásu nesmírnou, slovenské pohádky a mě zajímá Hans Christian Andersen. To je jedna taky z úžasných vašich realizací pro divadlo Na zábradlí. Ano, taky musím říct, že
do dneška tu knížku mám doma, jeho pohádek a je to ta samozřejmě ta kombinace té krutosti a jako v poezie a poetiky jako je samozřejmě zajímavá. No. Mm. Vy ovšem nemáte rád jen pohádky. Já jsem se dočetla, že z knih máte rád Osudy dobrého vojáka Švejka. Je to podle vás nejoptimističtější knížka proti chmurám. Co máte na Švejkovi rád? Tak je to naprosto geniální pohled jako na lidské pokolení, bych řekl. Čtete teď něco? Máte rozečtenou nějakou knihu? Jak velký jste čtenář vlastně? Já musím říct, že nejsem velký čtenář, hlavně nejsem velký čtenář beletrie. Já mám hodně rád jako historickou literaturu faktu a musím říct, že mám tolik práce s tím přečíst všechny divadelní texty, které mám dělat, že už mi nezbývá moc času na další četbu, no, což je škoda. Rozumím. Vedle práce pro film a divadlo jste se posledních 8 let věnoval třeba i vytváření uměleckých instalací ve výlovách luxusní značky Hermès. Tahle spolupráce stále pokračuje? Pokračuje, už to trvá 10 let a naštěstí, nebo jsem za tu spolupráci velmi rád a je tam nějaká spojnice s prací scénografickou? Myslím, že je velká spojnice, protože ty výlohy jsou vlastně takové jako malé scénografie, zároveň v nich vytváříte nějaký příběh, který se prolíná všemi těmi okny a ta značka taky jako pracuje s určitou poetikou, už je tady od roku 1834, myslím, jestli to říkám správně, takže má i nějakou jako tradici, historii a ta spolupráce je jako skvělá, protože vám dávají jako velkou svobodu a šanci jako projít svoji fantazii, no, takže je to ideální spolupráce. Jste mužem neuvěřitelně činorodým na všech možných stavech a polích. Odpočíváte někdy? Jako odpočívám v noci. Moc vám to nevěřím, tedy upřímně. Ale já úplně nejsem jako muž odpočinku. Pro mě jako je ta práce opravdu mým koníčkem a jako největší životní náplní, takže já si nejlíp odpočinu, když se ta práce daří a zatím jsem neobjevil jinou činnost, která by mě tak bavila. Říká muž, který má rád ticho a jižní Moravu, taky lidi, kteří se snaží žít po svém, nechtějí vládnout nebo těžit z jiných a je na ně spolehnutí, taky muž, který moc rád jí, ale vařit prý umí jen vajíčko na tvrdo. To byl host dnešní vltavské vizitky, autor celé řady skvělých scénických a kostýmních realizací, Marek Cpin. Jsem moc ráda, že jste přišel. Děkuju. Děkuju za pozvání.